Zápas na ledě Třebíče bude hodnotit navrátilec do sestavy Tomáš Jiránek. Tomáši, ten zápas se nám z začátku úplně nevydařil, ale potom výborná otočka, takže určitě budeš spokojený. Tak spokojení jsme určitě až na ten začátek, jak říkáte, no, takže jsme trošku zaspali a pak jsme to dotáhli naštěstí, no, a otočili a nakonec toho byl pěkný zápas, si myslím. Jarda Barvíř, trenér Třebíče na tiskovce, říkal, že hodně důležitý byl i ten gol na 2-2, že Třebíč to vedení neudržela, takže jasná trefa sešla, byla to nacvičená kombinace, ta tvoje teč. Tak shodou okolností jsme dali gol už včera na tréninku takhle s Holasem, takže mě tam viděl a trefil mi hokejku, já jsem tam jenom jel, že to zkusím tečovat a on mě našel, takže byl z toho gol. Ta druhá třetina nám vyšla minulý zápas proti Ústí 6-0, teď to bylo taky výborné, nastřeli 20-3, ale jen jeden gol. Neměli jste trošku obavy, aby vás ta produktivita ve druhé třetině nestála možná ty body? Tak měli jsme tam spoustu šancí, kdy jsme mohli dát gola, odskočit, nepovedlo se, ale zase jsme si říkali, že nemůžeme hrát odzadu a nějakého Zanděura a čekat, co s náma udělali, že jsme hráli dál a pak nám to tam naštěstí napadalo a zaslouženě jsme vyhráli. Se to vlastně zlomilo asi kolem té 50. minuty, tam během 100 vteřin jsme dali dva góly. Ty jsi měl vlastně prsty i v tom pátém gólu, který dával Jura Bezuch, nováček v sestavě, takže to bylo jak? Tak já jsem zatahoval puk do třetiny a podíval jsem se nahoru a viděl jsem tam Juraje Bezucha a dal jsem mu to, ale on to pak krásně udělal, že si to zpracoval a nekompromisně zakončil, takže si myslím, že má větší podíl na tom on. Dá se říct, že když budu brát známý název českého filmu Dobří holuby se vracejí, protože ty návrat po zranění po dlouhé době, Adam Zeman taky, Juraj Bezuch, vlastně vytvořili se spolu kompletní lineu útočnou, jak to šlapalo? Tak nemyslím si, že to bylo špatný na začátek, ale určitě tam byly nějaké chyby, které musíme odstranit, jestli budeme hrát spolu. A něco jsme si jenom řekli, moc času nebylo nějakou souhru, takže já jsem rád, že jsem to dneska zvládl po té době a doufám, že už jsem si zranění vybral pro letošek a bude to jenom se zlepšovat. Jak se vůbec cítil v tom zápase, protože vzalo se mi, že to mělo poměrně slušné tempo, že to byla taková hodně kvalitní příprava na playoff, takže jak jsi na tom byl se silami? Tak silami asi tak, že první střídání jsem tam skočil a hned jsem dostal gol, no, takže si říkal, že začátek špatný, ale postupem zápasu jsem se do toho dostával a fyzicky jsem se cítil dobře, trošku nohy, ale to se bude lepšit. Ještě zvládnu ten pondělní zápas Kadaní a těšíš se potom na repre přestávku? No, těším se na repre, ale já jsem teď odpočíval dost, takže budu muset asi něco dělat, takže odpočinu určitě doma, ale žádný velký odpočinek to nebude. Díky moc, Tome.